Tak vás to vítám dámy a pánové, obojetní a nerozhodnutí. Uh, můj dnešní plán, co jsem chtěl teďka natáčet, uh, jsem si nakonec rozmyslel. Chystal jsem si tady takhle kvecela na tamování dalšího kvecela. Funguje to následně. V něm máte takovouhle jednoduchou tuhle boudu a potom s kvecelem prostě nalítnete do jiného kvecela a uvězníte ho vevnitř. V momentě, kdy do něho nalítnete, musíte šikovně začít brzdit, aby aby jako byste vy nevylítli ven, protože vy ho můžete docela jako opustit tou budovou. On v ní zůstane uvězněný, vy ze, vystoupíte a normálně ho uspíte. Tada, to je celý. Kvecela tady na to mám nachystaný, jenomže se mi teďka nepovedlo najít žádného jiného. Lidal jsem tady s terem, ale nemám teďka moc čas, protože Malá byla nemocná, tak se neměl úplně pořádně čas v týdnu a dochází o mi videa, mám poslední teďka natočený a musím jich dneska si natočit ideálně něco nejvíc a teďka šla spát, takže mám nějakou chvilku na natáčení v klidu a neměl jsem čas teda hledat dál a dál, furt do nekonečná, no ještě si tady ukážeme, co jsem tady dělal změny, konečně se si tady udělal ty bedny, tady mám vlastně na, na, fai, na fiber, na vlákno, hej, escape. Uh, pak tady mám natáč, ještě druhou, pak tady mám na dřevo, to jsou takové moje železný zásoby, já to dělám vždycky tady na a tady už je pak rozstříděný nepořádek, ne úplně všechen, tady mám svo jo tady mám všechny svoje ty, já nevím jestli jsem to někdy už na videu ukazoval, co všechno už mám, třeba tady mám zajímavý sedlo na mamuta, nebo toto, ale to nic moc, dál tady ten zbytek nepořádku ještě, to pak někdy semínka ještě uklidím a to. A tady mám většinou takhle jako věci z těch a nějaké ještě části budov. Nůžky, luk, to ještě musím uklidit. Žízeň. Dobrý. Tady musí být dveře uh, do budoucna a... Mám dost masa, mám dost masa. Tak a... Uh, co jsem se toho lekl. Teďka hrávám to. Uh, Morrowind. Elder Scroll 3. Skyrim je petka. Jenom tak pro info, a tam jsou to. Mut kraby, aha, to vypadá dost podobně, jak tady tohle, co se tady objevilo, ta jejich střecha. Tak, uh, my se letí. Počkat. Já tam mám dřeva dost. Tak, uh, my zaletíme do toho. Škoda, no, to tamování, že na to teďka, mohl bych si očitnout. Mimochodem, to, že to funguje, uh, jsem si už ověřil že to pořád funguje, tak, dřív už jsem tady tuhle tamovačku používal. Ověřil jsem si to tak, že jsem tady spavnul dalšího kvetsala na levelu 1 a po tý, co jsem ho, jo, po tý, co jsem ho uspal a zjistil, že on tam zůstane v, pěkně v té kleci ležet. Ideálně se mít samozřejmě hodně narkotik a kible, protože nemůžete lítat pro maso. Ono s pokud ho nechcete zhodit na zem spanýho, Samozřejmě to by pak taky šlo. Uh, a po co jsem ho uspal, tak jsem ho prostě zabil, abych jenom si vyzkoušel vlastně, že, že to funguje jak má. Tak. A my si tady pak nějakého dalšího kvecela jdeme a budeme ho tamovat už normálně. Tak. Já zde zaparkuju tohle. Bohužel teďka zatím mám jenom jednoho kvecela, takže si tady nemůžu nadělat rampy. Tady na tom by nefungovali, aby dosáhli až na zem, takže bude muset dělat všechno strašně komplikovaně a táhnout si do jedy ručně. Já doufám, že ten Boris tam doletí, totiž já teďka jako tak dosvažuju. Hmm. Hmm. No, nevím. No nic, tady uděláme krátký střih, já doufám, že to pak nezapomenu to a uvidíme se až asi na místě, pokud se nebedí něco zajímavého. Zatím, čaute. Tak, bav! Jsem chtěl říct vlastně. Tak jsem zpět. Jo uh, skoro to vypadá, že možná i na tu staminu doletím. Uh, já jsem chtěl ještě než doletím zareagovat na pár komentářů, hlavně... nepamatuji si jména, tak to je jedno. Uh, hlavně jeden se tam díval proč dávám tolik do nosnosti a že jako ta stamina mě nebude stačit. Tak to vypadá, že na ty dolety, které já potřebuji vlastně od svý baseky semka nahoru, tak to vypadá, že to vychází. Takže já mu tam pár bodů přidám, sebe si rozhážu. Víc živou tu by to fakt chtělo, jak jsme viděli, jak mě zabila ta kočka. Hmm. A... Ale u toho kvecela moc vědat nebudu. Vyzkouším, kolik by tak ještě potřeboval, aby pře doletěl někam od zimy s mamutem a, a hotovo. No, když se podívám, ten kvecel má teďka 2000 staminy a ještě mě 450 zbývá na v pohodě na dolece. Tak, hodíme tady tohle do Edikusa vedle Ankyla. To je už docela dobrý, ty to ta stamina. Tak to je v pohodě. Tak, do Edikusa už jsem zahodil. Ha, tady by se rampa hodila, ale přidělat. Tady by se dalo, aby přistoupil, jak je to skopečka. Ty toho do Edikusa jsem trefil pěkně vedle. Tak, já trošku dočerpám, jo, tak pár bodů mu tam pak přidám, ale jinak pro mě je teďka fakt asi to, důležitá ta nosnost. I když 4500 už je dost. Já si teďka odtahám s ním nějaký železo, samozřejmě až po, po videu. Teďka spíš tady bych chtěl začít uh, budovat, dodělávat tu základnu trochu víc. Hop. Dobrý, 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 s tím celé mám radost. Teoreticky jsem ho mohl zaparkovat blíž, no. Tak, pobereme. Když to je taky věc. Uh, tohle ještě vezmu taky. To je další věc taková, no, ta nosnost, hej, ta nosnost u mě, jakoby, tohle všechno bych nepobral, kdybych měl tolik, a já jsem hrozně, ha, to už je moc, a já jsem hrozně líný člověk, jakoby, abych furt běhal tam a zpátky, no, proto mám tu nosnost u sebe, taky, a ji docela takhle zvedlou. Ale fakt, že pár bodů do těch životů, jako je potřeba, no. Uvidíme, dáme tam tak nosnost, abych unesl vždycky aspoň, hej abych unesl aspoň to, abych unesl aspoň dva staky železa a zároveň ten nepořádek, co s sebou nosím furt. Ne, no jo, nosím toto, to je, to stejně nic neváží. Ale já to tady stejně nechci. Hej, hej. Tímhle se leze do menu. Neměl bych rád víc her zaraz někdy, pak mám tak, no mi tam stejně zavozíme. To já nosím, tak to se hodí, já nevím, no. Jsem na to tak zvyklý. A ty tyhle věci taky, protože když jsem to nedělával, tak jsem vždycky někam letěl něco těžit, nebo to letěl jsem třeba na železo, ještě bez zvířat tenkrát. A doletím na místo a najednou, aha, já nemám sebou věci, tak od té doby jsem se tak nějak naučil nosit všechno sebou. To jsem vysvětlil tohle a teďka si jdem pro zvířátka dolů. Musíme to tady trošku zastavit, aby mohl jsem co jsem to chtěl, abych je tam mohl nechávat zaparkovaný, bezpečně, uděláme tam železný ty, zase jsem sebo kuže, já doufám, že jo, já bych tam chtěl udělat kolem vostny, pak tam zasadíme asi nějaké kitky nebo turetky nebo něco, napřed tam otáhneme do edikusa, protože já potřebuju s ním hodně kameny teďka, je kužu, jen tak baví, prostě kliknete pravým a jenom se takhle valíte. To je docela sranda, počkej, kolik natáčím, no. Jak to mám roztržený teďka, tak těžko říct. Ankyla si dotáhneme taky rovnou už teďka dolů a bych řekl, že to tady je celkem bezpečný. Jsme to tady vyčistili a ono se nic za úplně tak nespavnuje, no. A tamhle je orel, ale to je v klidu, to je v klidu. Ten kvecal, když tak mě to tady ochrání, no orel by byl lepší, kdybych ho sebou tady měl, no. Jenže mám furt jednoho, musím si chytit jich víc, ať můžu nějakého tady když tak nechávat, nebo to. Tak, euh, zaběhneme ještě pro Ankyla, ať to tady má všechno i když to hankila, já s ním pak budu těžit rovnou železo a tahat ze zhora a tahat to k vecelem sem možná, nevím, zatím ho tam nechám. My jdeme teda dodělávat si tady trošku to. Tak se kolik tak vezmeš jedním švíhem? 500? To ani neuneseš, ne? Jo, jasně. Ty máš vlastně tu sníženou tu, že? To je dobrý, no. Že to má o pěti násobek snížený. Aspoň myslím, nebo čtyř? Kolik by to bylo normálně? 50? Takže asi o pěti násobek že? E, do čeho já ti teďka budu dávat body? Ono, když mu budu dávat poškození, tak on bude těžit víc. Jenomže to já zas tak nepotřebuju. Já bych spíš potřeboval, aby taky víc unesl. Výdrž životy má v pohodě. Takže opět zase nosnost, jo? Tak, za funkci. A jdeme tady na, nabít víc kamínku. Ale nebudem to přánět. Já bych u něho chtěl tak někde, aby tak otáhl Nevím, nevím. Bych jako by vždycky neflákal jenom to, no, pětkrát a nemusel se vracet, no. Spomně bych tak desetkrát jako mohl lisknout, než se musím vrátit s kamenem. Tak, on má zase to. Ono to docela XP, že? Pěkně. Tak, zase mu dám ještě trošku donosnosti. Táhne mu tak na 600, 800, uvidíme. A no, zase tak stejně XP. Tak, tady mám nějaký ty. Up. U mě bohužel už tři budou vážit stejně. Je... Já jsem ale trouba. To je další věc, co jsem chtěl. Módy. Uh... Za hodně mi tady píšete, ať si to vomóduju. Ale já moc žádný módy neznám. Já jsem většinou hraval buď na serveru, tak tam nějaký byl a tak podobně, takže moc je neznám, tak jestli mě něco doporučíte, tak klidně pište do komentářů, já se tím pak proberu a něco si vyberu. Každopádně bych si sem chtěl dát ten mod, co jsem měl na minulém serveru, když jsem natáčel a ten jsem tady už chtěl mít do tohohle videa a já jsem na to zapomněl. Takže to bude muset udělat další střih, výborně, jasně, si budu mít zbytečně víc práce. Každý jednotlivý video toto upravit po zvuku a pak je dát ještě dohromady a bla, bla, bla no. Přesně si stěžovat a dělej. Tak jo, zatím další střih no. Tak, měl bych být zpět. Uh, přihodil jsem si sem první mod, takže já budu muset... Zkontrolovat, že... i ja. S+, plus, výborně. struktura plus, uh, jsem si sem dal mod. Uh, jde o to, že jak vidíte, tak tady přidává prostě další ty uh, části budov. Vidíte, dřevěný okénní rám a mám tady S, dřevěný rám, bla bla bla. Uh, jde o to, že jdou i sbírat tyhle části, nemusím je jenom bourat, takže můžu použít jakoby tu zeď opakovaně, což je velká výhoda. Další, no, přidává to tady i nějaký ty. Uh, Někde to teďka nandu, po moment. To by mohlo být tady. Ne, to jsou tech věci, tak to bude tady hned na začátku. Přidává to... Přidává to... To tady nevidět. Že by to to? Ne, to upravuje... To je dobrý, to upravuje to, ty blueprinty na S+. O, oh, to je dobrý. Každopádně já hledám tady jinak. Takový stolek. Uh, po, po, tenhle. Výborně, crafting station, to si hnedka vezmem, protože mě to dovoluje, já si potřebuji craftit, co na něj potřebuji, dřevo, železo, kameny. Všecko tady máme, všecko máme. Takže šup, pět železa. A tak vezmeme takhle ručně poklepáním. A nějaký to dřevisko bude třeba zde. Přesunu takhle výroba a hned si tady jeden vykraftím. Tak zbytek vrátím. Tak, a jde o to, že. Kam to umístím? Jde o to, že já můžu ty S-pluskové věci rovnou stavit v tom. Co znamená, když se podíváme, já se tady třeba naučím kamenné věci, takže. To bude asi K. Men. Zde. Aha, to se bude jmenovat jinak. Jistě, protože ten mont nepočítá s češtinou, takže. Pardon, stone. A jeden, takže potřebuju S pluskovej foundation, potřebuji... Uh, trianglovej. To by mohlo být dobrý, to normálně není, že? Přidávají takovýhle zajímavý věci. Tak, toto střechu... To je velká ta zeď a tohle je extra velká, to znamená, že jsou zároveň čtyři na sobě a tady jich je zároveň 12. taky to stojí 12 krát víc surovin samozřejmě. Uh, přidává to i tady takové,hle double door frame. A to zatím nepotřebuju. Pilíř se hodí, tohle se hodí. A. Fem, fem, fem. Ještě okno bych chtěl. Bránu chci a já chci a jít do ty brány dveře, ty ne? Možná se používají normálně. OK, dobře. Nebo tady někde jsou, já jsem slepej. A rovno si tady budem mi tu behemont bránu. Tak. Ona totiž nebude to stone, ale ona bude reinforced, to je ono. A tohle a tohle. Teď když se podíváme. To natáčuj, tu jo, Teď když se podíváme, můžu to craftit rovnou odsaď, takže to nebudu dělat zbytečně složitě u sebe, ale můžu pohodlně... Já si trošku zacouvu blíž k tomu, ty broď, já se musím najíst a napít, tak s ním zkusím najít úplně do toho co nejbliž, tak výborně ah, ja. je to co jsem potřeboval, tak a já teďka můžu dát pohodlně přesunout vše a přesunout vše, výborně, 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 teď přesunu odsaď ty dřeva co nejvíc můžu, kolik takovou nesem, tak. Musím se to dát blíž k té bedně, že? Tak přesuneme to tam. Borně, výborně, já už tam můžu kraftit první věci. Já to tam přesunu co nejvíc, všechny tady tyhle věci, protože ono to má zároveň i větší tu uh, kapacitu na 300 itemů. To je docela výborná a i bedinka. Mimochodem, uh, doma, jak jsem si teďka pracně stavěl všechny ty bedny, tak bychom tam mohli je předělat všechny na S, protože ty mají uh, tu výhodu, že, myslím, unesou taky víc. A nebo teoreticky možná je můžeme zrušit a všude postavit tady ty kraftici stanice. Tak a já teďka tady můžu pohodlně stavit. Takže já tady budu potřebovat to rozšířit. Jeden, dva, tři, čtyři a hodně do boku. Takže ještě takových osm. Tak jich tam dáme tak dvanáct. A klikáme jich takhle dvanáct. Borně. A my si půjdeme ještě trošku tady nazbírat kamena a vyčistit tady okolí. Tam je železo. Takže to musím zaběhnout s Ankylem semka, dobrý. A tamhle ještě šuter, tak toho se zbavíme, uklidíme ho tady. Čuk. Čuk, čuk, kdo tam? Aha, to není, to se rozpadne, dobře. Já si myslím, že tam byl ještě jeden menší pod tím. Čuk, čuk, kdo tam? Hehe, <laughs> do Edikos. Výborně, výborně, tamhle ještě fláknem to, ať se zatížíme pořádně a vrátíme se do toho, do stanice. Ten mod S+, je výborný, tam uh, jsou tam i nějaký ty chůvy a tak, uh, to si vysvětlíme později, nebo se můžete podívat na nějaký moje video, kde, kde tam mám třeba těch hodně pterodaktilů zrovna. Tam myslím, to snad tady tu chuvu trošku snad vysvětluju, nejsem si jistý. Hm, to je fuk. Uh, ale později si to vysvětlíme i tady v téhle hře, hej nějak se mi to tady tak divně, tak. Brně a uh, kamera je docela dost, já si teďka zaběhnu pro Ankyla, ať můžu uklidit i to železo a dát ho tavit. Jo, mimochodem výborná poznámka, měl bych si dělat ty uh, v hmoždířích uh, z flintu ten prášek. a. Uh, to uděláme zásadně, protože nebudu muset lítat pro dřevo a budu to moc vlastně pálit tady pohodlně. Hej, ten Ankylo má pěkný nohy. Co je? Jak přijít blíž? Už blíž ani nešlo, ne? Tak. Taky má pár levelů, víte co? Dáme mu to taky všechno tak do nosnosti. Teď musíme počkat, až on zase by se doraduje. Tak, dělej, už co jít? Ura. Já jsem si teďka, abych si vzpomněl, který mod uh, s, uh, jsem tady měl, tak jsem si procházel teď své nějaký videa a to byly ještě z doby, kdy jsem neměl tady to rameno a tam ta klávesnice je teda jako peklo, jak to tam mlátí. To teďka už teda doufám ne, není slyšet nějak to mlácení klávesnice, takhle jak do ní teď řežu. Doufám, že... Hej, co to tam je? Co to je? Oh. To je hrubý. Já to chci? Nějaký event? On má na sobě tak armor, nebo celkově možná celý to. Oh. oh my god. já to chci? Ono to nezmizí, ono to tady zůstane, ono to bude silný. No a mimochodem je další rexík. Ty jo, se mi to tady nějak to Doufám, že to nepřidává taky ten mod, tamhle s tu obrněnou věc. Proto, douf, ty jo. To by byl brutální zásah, který by se mi nelíbil do hry. Já moc jako takhle z, většinou jako nemám rádu omodované věci, ale na to S jsem byl tak zvyklý. A je to pro mě, většinou mě to dodává jenom věci, co přidávají spíš pohodlí. Jako třeba ty zdi, rovnou 12 na sobě. Nemusíte to složitě stavit, když děláte nějakou obrovskou klec pro ty pro zvířata. Nebo podobně, je to prostě takový pohodlnější, ideálnější, by se dalo říct. Tak, splákáme toto. A my už jsme přetížení. On teda jako tady to bude docela horor, no. Bych potřeboval nějakýho nosiče. Ideální by bylo fakt dva lidi. Jeden by mě nabral k a prostě by jsme těžili, no. Ale bohužel, tak. Nesu to? Já bych měl. Hej, ty tady zavazíš. Proč ty tady tak zavazíš? Že já to normálně celý obejdu. Tak, proč jít normálně, když to jde takhle složitě? To jsem nechtěl. Sem. Přesuneme tam ty kameny a mě tady nezavazí. Tak se tady nadělali někde ty foundationy, takže to trošku rozšíříme a já bych se pustil i do zdiva. Takže. A teoreticky bych mohl oknoví, ale dáme ty normální. A já je rovnou potřebuju ty čtyři nad sebou. To jsou tyhle, jestli se nepletu. Toto je těch 12, na to nemám materiál. Proč mě tady zmizely popisky? Ne, eh, dobrý. Já nevím, proč se mi to... To musí být nějaká klávesová zkratka, něco, čím to asi vypínám. Protože je to fakt otravný. Tak, uh, já předpokládám... Jo, mám málo třísek tady. Těchhle zdí já budu potřebovat po obvodu. Aha, aha. Aha. Ty problém. Ty je ale zásadní problém. Tak já tam dám ty, co u sebe většině nosím. Hmm, tak a víc už stejně nepůjde. Tak, použijeme pece. Já to nalupu všechno do jedný zatím a potřebuji si vyrobit ještě jednu věc. Akorát já teda jsem teďka bez těch třísek, to, je blbý, to je blbé. Jo, já to udělám jinak, já si, já si budu muset potom někdy tady všecko projít a všechny ty S pluskové věci si půjde míkat, Protože, já toto jsem hledal. Protože to je velká, to velká pohodlí. Mimochodem, když si všimnete, tak stojí nula těch vždycky 0 engramu, teda engramu, jo, jsou to engramy, ale samozřejmě pokud nemáte odemčený ten klasický hmoždíř, tak ten S pluskovej odemčit nende, když se podíváme třeba uh, cooking pot. Vidíte? Musel bych napřed za 9 bodů odemčit ten normální. Což mimochodem si odemčem, protože já už ho stejně v minulosti měl. A ono je ale to je jedno. Ale ono jak byl ten reset tady. Tak, a výborně, s tam je pár. Tři kůže? Není problém, všechno u sebe nosím. Vidíte, proto rád nosím věci takhle kůže, prostě na jedno zničení. nic. Já tady, tady dovežený mám. Ačka, počkej, já jich potřebuji udělat víc, těch moždířů, nejen jeden. Dva, tři, čtyři. Uděláme ty S pluskovi. Oni myslím jsou uvnitř taky větší, než ty normální. Ale hlavně jdou zase zebrat ze země, jestli se nepletu. Všechno by tady ty S pluskové věci měly sedat normálně vzít. Tak. Já je tady potřebuji někam rozmístit, takže si dáme tady na čtverku a... Víte co? Víte co? Dělám ještě jinou věc napřed. Protože už tady fakt jako jsem dost omezovaný. Takhle? Takhle? A už mě to tady vážně štve. Tohle video bude asi další, asi teď nejsem úplně jistý, kolik se natáčel tam ty dvě předchozí. To jedno bylo tak čtyři a pak se natáčel další čtyři odhadem. Asi jo, Mám to zajímá, přestaň tady čování blbosti, tak já si udělám jednu drobnou věc. Protože se začínalo stmívat a víte, co jsme si řekli? Ve mě natáčet je na Ale ne, ale ne, tady to nejde. To je nemilé. To je velmi, velmi nemilé, no. Já doufám, že to půjde aspoň na druhou stranu. Tam pak dáme střechu, no, ale zbytečně jsem jich udělal moc. Mm, výborně, tady už to taky nende, no. Tak to protáhneme dopředu víc. Ale ne, tady jde dát, tady jde dát. Tady už taky nepůjde dát. Hele, on je jiný, on má takovou hezčí strukturu. Když se podívám, ten S-pluskový nevypadá tak hnusně, je to takový z víc kamínku, jakože. Pará mnohem líp, to víc líbí. Uh, jde to tady přilepit. On jde přilepit i takhle. O, oh, to je dobrý! Ty S-pluskové na sebe jdou lepit i takhle potom do schodu. Oh, to ty normální ne, že ne? Bojo. A i pak uděláme střechy, to nevadí. Uh, mě došli. Tak neumím počítat, nebo Jo, já jsem počítal, že to rozšířím jenom. A jo, já jsem to tady dopředu rozšířil víc, já jsem to rozšířoval tady ještě dozadu. A to jsem dozadu vůbec nechtěl. Dívejte, jo? Zvednout. Šup, a je to. Zvednout. Můžete samozřejmě i zbourat a získáte klasicky, předpokládám, polovinu věcí, tak jak normálně. Ale hlavně je výhoda toho, že to prostě, když to takhle pokazíte jak já, jo. Tak si to prostě zvednete. A už vás to nemusí trápit. Tak. Hej, oni jdou na sebe lepít. Výborně, i když by se normálně nešel dat, tak on den z boku na sebe lepit. A je jedno, že pod ním nic není. O, oh, to je tak dobrý. To je tak strašně dobrý. Fakt jo, to se mi hodí. A tím pádem budu moc nalepit i tady po celý délce ještě víc jich. Výborně, výborně. Tak to mám radost. Tak, vezmeme tady tyhle ty věci ještě. A já je plácnu aspoň část těch tady už dám. A když se podíváte, jo, bžu. já jsem to... Jo, oni jsou pěkný z obou stran. No tak to je paráda. Oni jsou pěkný z obou stran. Já teď ještě nevím, jak to tady budu rozšiřovat. Já tady do tohohle boku už asi nepůjdu, půjdu do tohohle ještě trošku. Takže tady ty zdi můžeme taky nalupat. Tak. Ale tady už se budeme posouvat do boku, takže tam ne. Já si to zatím uklidím sem. Hned se to tady rysuje, že? A vidíte, jak je to pohodlný. Prostě takhle tolika zároveň jenom a šup, šup, šup. Já teďka tady mám bohužel zatím... Hej, to jsem nechtěl. Já je dám zatím semka takhle do rohu, to je fuk. Pak se, se, pak se dají stejně vzít. Já jsem si omylem najít. Tak. A ještě tady jednu. Udělal jsem čtyři, že? Neudělal jsem jich víc. Tak. Borně. A my tady můžeme... Ty 50 se tam vende. To je voda pohodlnější. Fakt to hlavně zvedá pohodlí, no. Když to takhle vezmu. Tak, já teď potřebuji vzít trošku kamínku. Třeba stovku, je jedno. A já bych tady někde mohl mít... Už je prázdná. Co je? Co je? chvilku fungovat jedna klávesa. Co se, se nemohlo chybat tak, jak jsem já chtěl? Dobrý, já potřebuji vzít na tady toho borce. A potřebuji natěžit nějaký ty flinty. Prásk. 170 pazourku. Prásk. 169 pazorku, výborně. On z nás sbírá i docela kamen zároveň u toho, no, na to jsem zapomněl. A co jsem ještě z toho těžil, i železo jsem sbíral zároveň trochu. No, tady možná by i v normálních šutrech trochu, že? Jo, no. Tak, pobereme, musíme sem donést. Ale ne. Máš co jíst? Hmm. Nemáš co jíst? Zařídíme, zařídíme. Všecko časem bude. Tak já budu používat... Třeba tenhle, to je fu, jsem tady zdržovat mě. Tak. Počkej takhle a tohle si budu u sebe nosit, člověk nikdy neví, znáte mě. A třísky bych potřeboval doplnit. Tak, já mám, kolik potřebuju? Já potřebuju polovinu kamenu, jo. Takže tenhle, tahle stovka zaplní tyhle dva a z tohohle padesátka zaplní, tak to je úplně v pohodě. A to tady dám craftit. A za chvíličku tam něco bude. Já tady mezi tím rozhážu do těch pecí, pak to tady předěláme, tady ty pece zbořím a udělám ty S pluskový rovnou a dám je tady na poličku a udělám to tady celý takový vymakanější, takže já si takhle vemu dvě stovky a dvě stovky a dám to sem. Je, já jsem si netrouba nezjistil, to nevadí, my už teď budeme končit tohle video, takže já si zjistím kolik je potřeba na dvou stovku železa, je znamená mít okna, Kolik je toho pazourku potřeba do dalšího dílu, si to zjistím, a jak se mi tady nakraftí, proč lezu do toho, Ej, proč jsem jich tady dělal tolik, stejně využívám jeden, znovu aspoň rozházet, že, a zjistím si to, no, než se mi to tady do toho, abych to zhruba tam nedával zbytečně moc, takže já si myslím, že se můžeme rozloučit, tady už se to docela rysuje, tady bude brzo brána, já... Tady nebudu dávat behemont, ale jenom tu malou, tou tady tíhle dva prondou, abych je tady mohl mít vevnitř v bezpečí a kolem to tady oostnujeme co nejvíc ještě. A já si myslím, že bude v pohodě, no to tady. A tady moc těžit hodně železa a hnedka rovnou přetovat a k ve celém tahat domů jenom železo. Časem si tady dáme tu elektrickou pec, až si na ní vyděláme věci a trošku to tady zmodernizujeme. Tak. A doma, doma bych tu pec asi pak nemusela ani vůbec mít, no. Bude stačit jedna tady teoreticky. Uvidíme. E, doma bych to chtěl mít hlavně na zvířata, no. Toto je prostě těžební základna, která se fakt hodí. A prostě se hodí. A jo, jo. Takhle ještě na závěr, já bych chtěl vás poprosit, jestli někdo z vás neví, já si to asi když tak možná pak zjistím do někdy, do, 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 do příště, ale Jestli někdo z vás neví nějaký čít na okamžitý respawn jakoby surovin, protože já třeba já tam na ty pláži, jak chodívám na kameny, tak ještě furt nejsou respawnuty, kdybych hrál na serveru, tak vlastně už dávno byli, že? A neměl bych s tím takový potíže, jak tady teď, no. Bohužel, bohužel prostě mě přijde, že jak nejsem v okolí věci, tak se to nerespavnuje, no, tak já nevím, bohužel, bohužel. To bude problém později i tady, až to všechno tady vytěžíme, tak sice tady kolem toho baráku se to nemůže respavnovat, to je jasný, ale tamhle nahoře už by mohlo a nebude se to dít, no. Mějte se, no nic. Uh, pokud se vám ten díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr a mějte se hezky. Čaute. No a buď čít, nebo možná, nebo bych to možná ještě mohl udělat tím příkaz, to zkrátit tu dobu na respawn, třeba na minutu, jenomže to bude otravný, když tady já budu těžit železo, tak bych prakticky mohl do nekonečna a nebylo by to jak na serveru a to by mě úplně taky nevyhovovalo zase. Spíš bych to chtěl tak, že prostě když sem přindu, tak jednou denně ho vždycky použiju, abych se cítil více jak na tom serveru. No. Tak jo, mějte se hezky, čau. Teda.